Vážení dámy a pánové, já vás vítám u dalších Minecraft miniher. Dneska si zahrajeme minihru s názvem Gravity. Tuhle tu minihru jsem dlouho nehrál a trošku se dá říct, že jsem se v ní malinko zlepšil. A málem bych zapomněl, dneska je tu s námi nový účastník, možná ho ještě neznáte, ale rádi ho poznáte. Je to pan Makuta. Zdravím vás všechny sledující tady od Jury a ano. Vítám vás u tohohle videa. Samozřejmě jeho kanál bude v popisku videa a ještě na konci, protože jsme prostě milí. OK, máme tu první run a připravujeme se. Co pak je to za mapu? Tohle je Walford? Walford? Nevím, jak se kurva vyslovuje. Walford. Walford, dívej, to se tady English Spieler. English Spieler a německy. O, tak tohle není těžký, tohle easy. No jen se musíš trefit. Jsi netrefil. Tak to byla lehká, tahle první. Jo počkej, to je přes ten beacon, že? Přes ten beacon, ano. Jo, ne, to prostě nechceš. Ty vole, a teď se mi v druhý mapě moc nedaří. A už jsem tam, dobrý. Už jdu do třetího stage. Aha, a já jsem skakal přes ten beacon, debil. Aha, já jsem tak vždycky dopadl na to sklo, kretem. Tak to asi neměl, protože tam to je, myslím, těžší. Přes ten beacon se totiž nedá. No, já si myslím, že ne, no. A, dobrý. Jdu do čtvrtého stage. A, to už někdo dokončil, ty byli hodně rychlí. Aspoň v tabulce, abych se dostal. Bych chtěl. No. To se asi nedostanu do tabulky s takovouhle. Týma mýma skokama, co teď předvádím. Au. Ježiš, já jsem teda ale dobrý. No, věřím. No, nevěř, protože to je špatný, co já teď předvádím. Oh! Bože, já jsem řekl, že nebudu rageovat. A tam je ta voda. Takže shadery nejsou na dropra. A už je někdo čtvrtý. Ty, my jsou dobří tady. Mm-hmm. A už páté, no, takže v tabulce nebudu, což mě značně sere, ale co mám dělat? Sere lidí hodně věcí. Budu to brát tak, že jsem vyhrál na tebo, to mě bude dělat dobře. Jo. No, když nevím. Já nevím, jak jsi v téhle minihře ani dobré, popravdě. Já jsem teď došel do trojky. Aha. No, já jsem to teď dokončil, takže aha. Ukaž to, jdem porzat pana Makutu, jak mu to jde. Já si tady k tomu ještě. Jo, to musí skočit tím prostředkem těch mečů. Já. Tady, jak se to skřížuje. Čeká, já si musím vypnout ten chat, si ho musím snížit. Máš velký, co? No to taky, hlavně strašně mi zabírá obraz. Ježmarja, co ti máš za OK, vážení dámy a pánové, máme tu druhý run. Uvidíme možná tady Maku. A to je zrovna ta, co ti nešla, ne? Já vždycky skočím na ty skala, pojď a pane. A na první pokus, kámo. Fest. Wow. Oh, dobrý. Zatím dobrý, jdu do třetího stage. Tež. A ty jsi tady se mnou. Mhm. Bacha, tady se někdo rozjíždí. A to už ty někdo zas dal? Ty vole, to jsou hovada nějaký trénovaný. Mám další mapu. Ty vole, ty se zlepšuješ nějak, neblbni kámo. Nemůžeš mě tady zesměšnit. Hej, já si myslím, že padám do vody a najednou je přede mnou nějaká kapka. Která mě... Ty jsi šesté nebo co? A ty jsi tady ve čtvrtým stageu? To dáš, ne? To je lehký. Dáš to? Jo.
Aha, říkám, že to je lehký a stejně jak umřu. Dobrý! Bych neměl komentovat věci. Hej kámo, no. Tak ale tohle je easy a proč já to tak seru? Nedaří se evidentně. Víla jsi to? Ne. Spadl jsem na jednu kostku ledu, co tam byla dole. Hej počkej, budu aspoň před tebou, prosím, až jsem před tebou. Nebo jsi to už zvládal? Ne. Jsem před tebou. Jo, jsi nejposlední. Co to skáče? Ty zas umřel? Musíš skákat do toho vodopádu vpravo. Tady je vodopád? Jo. Tady je vodopád. Já tady skáču, creepl. Hej, oni už to zas dávaj, ty před náma hovada jedný. Au! Hej, tady ty skleněný krávoj mě, já se vždycky o ně tak ba... Co prosím? Čopak. Kriplovina jedna, zapla. Počkej, když jsem padal na vodu, jak to je, že jsem padal na kámen? Padne kosa na kámen? Hej, už to za... 30... Aha, dobrý Joši. Vy jste pěkně zaplí. Tak to vám nevěřím. Hej, tak to je o to, že oni to znají už ty mapy, to je prostě nic jiného tam není na tom. Ne! Já u toho posledního jsem tam pokazil. Jo. Juro, nazdar. O, ty jsi za mnou hned. No tak to si nemůžu nechat líbit. Hej, aha, vánoční dárky, tak tohle je ta nejtěžší. Tu jsem vždycky nesnášel. Já to nikdy neskočím. Aha, ta voda je tam. Já to nikdy neskočím tak dobře. Jo, přesně tam, hej, ta voda. To je porod! No a už je zase někdo pátej do prdele. Jo, a to skočil. Hehe, láva ty kriple. O, já taky, ne. Ne, opavaš se. To je dobré toto. Dobrý, no, já myslím, prostě. Že... Ty jsi to dal? Jo. Ty jsi pěkný prase, ale... Hej, ten Tetris mě nakládá. Tetris mě nakládá. Tak to je hodně špatný. Mě nakládá Tetris. Dobrý, už. Hej, jestli budeš v tabulce, dřív než já, tak se sapíš normálně. Sapíju. Protože to není možný. Borec, prosím tě. Borec tu minihru jedno v životě zapne a hned bude první, ne? Ale prosím tě. Se hnedka nečerti. V jakým se stageu? Už to zase někdo dál, jo? Hej, já tady ty hráče vymrdnu ven. V třetí. No jasný, protože jsi našel vodopád, že ty? Jo. Hej, on bude v tabulce, já už ho vidím, že bude v tabulce, já ne. Ne, opovaž se! Už seš pátý, že? Jo. On bude v tabulce. Já už, ne, prosím. On je v tabulce. On je přede mnou! To je možný, proč je přede mnou? Dead. Jsem top 3. Počkej, vole. Top 4 aspoň. Jaj. To byl ten první skurvenej Tetris, které mě tam strávil jsem na 20 minut. 20 minut! Tak jo, vážení dámy a pánové, máme tu poslední run, ve kterém jdeme Road to Global první. Nejsou tu ani jeden ten hráč, který byl vždycky na první pozici, takže reálná výhra tu je. Aha, to bych musel rozeznat sklo od
First. To si až podal, ne? Ne. Ty seš dobrý, no. Dobrý, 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 ale kámo, víš, že jsme se domluvili, že mě nemusíš nechávat vyhrát. Jasně, jasně, jasně. Neboj, neboj. Zem potom upraví. Ne, já jsem spadl na lampu. Dobře, ty tak spal si čuráka třeba. Tak, v pohodě, v pohodě. Dobrý, žádný v klidu, dáváme to. Na jaký seš vůbec to? Říkal jsi už? Do třetí. Jdeš do třetí? Mhm. Uh-huh. Aha, dobře, dobře. Ježiš, kde je ta voda? Já už tam byl! Jdu do čtvrtý. Ne. Jo jo. Teď ti to nandám, vole. Za všechno, co jsi udělal všem těm lidem. Za Narny! Počkej, cože? Já nevím. Už to dokončili, ale já budu nad tebou. Prostě nad tebou budu. Kurde, tady mě úplně deprimuje, jak tady ta cesta je úplně strašně brzo. Hej, já jsem v 5C a to si užiješ, kámo, protože já to tady hrozně nedávám. To si užij to 5, protože mě právě... Ty vole, já jsem si zase štrejchl, čurhačka vlastně. Blbý hranolí. Hej, jestli budeš přede mnou, je mrdne. Co je, h? Čemu se směješ? Nic. Ty už jsi dole? No tak. O, jo, jo, jo. Já jsem spadl do pavučiny. Ne. Jo, štěr, jo, dobrý, ale jsi páté. Easy. Já jsem mě zachránila pavučina. To dole. Nice. Vážení dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní Minecraft minihry líbily, že se vám líbily Gravity. V prvních třech ranách to nebylo nic moc, ale pak jsme se kurevsky zlepšili a dokonce mě Makuta tady dal chvílema dost na prdel, ale já myslím, že jsme si to dneska užili, jak jsme měli. Rozhodně dejte like, odběr český komentář, pokud se vám to také líbilo. Na konci dnešního videa najdete jak odkaz na můj kanál, tak odkaz tady na Makutův kanál. Kurva, musím vyslovovat trošku opatrně, protože tady ty divný slova jsou pro mě horší než angličtina. Každopádně najdete tam odkazy na seznam videí z Minecraftu a poslední nahrané video. To bylo vše a zase někdy. Nazdar. Ahoj.